Vítejte u čakovických zpráviček, posledních před letošními letními prázdninami. Jak už jsme avizovali minule, kvůli opravě horkovodu bude v létě uzavřena část ulice za cukrovarem. Nebude tak tudy možné projet ze sídliště a zpět. Během července se ale bude zhruba na tři týdny opravovat i horkovod v ulici Marie Podvalové, která představuje prakticky jedinou cestu ze sídliště. Průjezd bude umožněn jedním pruhem. Za komplikace se radnice omlouvá, opravy je však v rámci této odstávky nutné provést. V červenci by mělo dojít také k rekonstrukci povrchu za autosalonem Auto Elza v ulici k přejezdu. V její části se totiž ještě nachází nespevněný povrch a ten bude nahrazen zámkovou dlažbou. Opravy potrvají zhruba tři týdny. Podzim bude doslova nabitý kulturou. Už minulé jsme vás pozvali hned na několik kulturních akcí, které se uskuteční po prázdninách. Teď tu máme ještě další dvě. Můžete se těšit třeba na vystoupení skupiny Pojitín a jejich irskou hudbu, které se uskuteční 21. října v Šelerově sále zámku. 4. listopadu pak v podkrovním sále zámku můžete shlédnout divadelní představení na ostro. Pokud jde o kulturu, máme pro vás ještě jednu pozvánku. Do Čakovic totiž opět zavítá letní kino, které přiveze kinobus dopravního podniku hlavního města Prahy. 13. ročník otevře právě v Čakovicích a tak můžete už od 29. června do 2. července vždy posetnění na náměstí Jiřího Berana zdarma schlédnout filmy Na střeše, přes prsty, Last Christmas a nebo Teroristka. A je tu poslední zpráva. Rada městské části odsouhlasila nákup nových serverů. Ty současné jsou staré a výkonově už nestačí. Z důvodu úspory, radnice kupuje servery repasované, které jsou ale stále v záruce. Nový server dostane také základní škola, kde kvůli rostoucímu počtu žáků vzrůstá i potřeba rozšiřování školních sítí. Pro dnešek už je to vše. A protože prázdniny už jsou za dveřmi, možná, že se uvidíme až zase v září. Tak si užijte léto, naberte hodně síly a zase na viděnou.